Můžeš zakopat. Fakt jo? To je jaká bába tady, ty vole, co po mně chceš? Jo, tady máš jako nějaký poškození, jako co se týče těch nábojů, jo? No, jakože prostě, třeba ty slagy do brokovnice jsou na dálku, že jo? Máš tady bakšaty, ty jsou na blízko. Obličej, oči, rukavice. Ty jsou prostě na omráčení. Páska jako na rukách, jako kam co všechno si můžu oblíz, víš, na sebe. Co, ježišmarja, co to je? Ježiš, já jsem se lekl. Zombík. Tak ten je hodně tupej, teda v tom dešti. Je, no. Tak se ten baťo z něho, a má pití. Fanta! No, to bude fronta. A má i nějakou skate, co to je? Taška na rameno. To si hoď, no. Jo, jo, jo. Let's go, mám to. Super. Mám to na sobě? Jo, máš to na sobě. Jo? Jo, jo, už to vidím. Let's go, to vypadá dobře, ty vole. A jak, kolik máte hodin na tom, chlapci, se můžu zeptat? 1600. Kolik? 1600 asi. Ty vole, let's go. Ale a jsou tady no nějak i ty, jakoby, dezinfekce ve spray, je to dobrý nebo ne? Ne, ne. Okay. Chtěl jsem se zeptat, jsou tady nějaký jako zóny, jak se to jako říká, nebo to jako třeba power plant a takovýhle? Lampsite a to? No to ne, to je prostě jako mapa, kde máš prostě jako že, ne jako svět, ale prostě máš tady města a prostě máš tady vojenský základny, no. A lutíš to a prostě zabíjíš hráče ostatní a zombíky a prostě snažíš se přežít, to je prostě vesměs všechno. A NPCčka jsou jenom zombíci teda, není tady jakoby nic jiného. A ještě zvěř. Jo, zvěř, jo. No. Máš tu vlky, ty na tebe utečej, medvěd. Takže žádnej scientista nebo něco takovýho. Ne, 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 to okay, je okay. Nejdračí v noci. A je tady i noc jakoby, nebo jenom den? Jo, jo, jo. No. Máš si třeba i night vision, že můžeš vidět v noci, jo, takovýhle věci. Okej. Okay. A to otáčení je takový přirozenější než v tom Rastu. A jako zatím Rast je jako graficky lepší určitě. Nějaký techniky má tahle ta hra určitě lepší. A zase některý Rast. Hele, hoši, hraju to teprve hodinu, takže se to snažím nějak žít, doufám, že tady bude nějaký fight. No, tak vidíte, dámy a pánové, další hra, co budu moct natáčet a streamovat, paráda. O, je tady něco pod mostem. A nějaký básky nebo něco se tady staví? Jo, jako staví se lidi, ale moc taky nestaví, no. Já se mě to odpojilo. To bylo rychlý docela. A flashlighta nebo něco tady takovýho je? Jo, máš tady doma čelovky i baterky. Okej, okay. A na zbraň taky? Taky, taky. Jo. Na to musíš mít nějakou modernější zbraň. No a jako zabydlení, tak to si vybírají lidi ty města, nebo kde se většinou tak jako zabydluješ? Jo, no. Ale někdo tady je? Co to je? Jo, to je zombie, ty vole. Dobrý. Jo. Já labiju, dobrý. To aha, on se rozeběh. By the way, když zamíříš, drž pravý, tak když dáš F-ko, tak dáš pažbu. Let's go. Má něco? Co to je? Hadr. Pojď sem ty chajsel, já ti dám pažbou. To je hele, paráda, pitíčko. A co dělá alkohol tady, chlapi? Nic, napiš sem. Jo, nebude mi něco zrnět, nebo něco takovýho. Čel jsem do toho zeleného baráku, se, jo, seš tady taky, okej. Okay. Já tady taky. Nalákej ho tam a já ho tam zavřu. Jak spadla tu zem přes tu. Má něco? Ne. Jsme u nemocnice, Patriku. Hele, okej, okay, jo, tohle to, no. Tady ten injektor, skrčí, ať nás někdo nestřelí. Tak, to když si dáš, tak jakoby máš staminu neomezenou na nějakou dobu. Aha, něco jako adrenalin, prostě, viď? Jo, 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 prostě tak. Okej. Okay. Počkej, něco sem, někdo sem jde. To nejsem já. No tam ještě ani nejsem. Slyšel jsem kroky. Někdo tady běhá. Počkej, já se kouknu. Jo, já slyšel kroky. Nevím nikoho. Tady je zombík jenom. I zombíci jdou slyšet kroky? Jo, hele počkej, koukej, já ti něco ukážu, jestli si mě nevšimne. Ty můžeš dát stealth kill, jakože je zapíchneš z toho, ze zádu je zapíchneš. Ty myslíš, že to můžeš mlátit i takhle. Vlado! Ježišmarja. Jsme u garáží, Patriku. Tak strašně vtipný, co je tohle?
Laboratorní plášť, to si vezmu, ty jo. Hele, tady je, jaký ten, ten. Let's go. Ber spíš věci, co má jenom víc místa, jako oblečení. Chlorové tablety. Jo, ty se vem, ty se, když si chceš vyčistit pití, třeba máš špinavý, špinavou vodu. Jo, to už drží, no, to je to. Když třeba někoho zabiješ a má u sebe třeba pet lahev a nevíš, co tam má za vodu, tak si ji vyčistíš takhle jednoduše. Okej. Okay. Tam může být i nějaký jed, nebo něco? Špinavá voda prostě jenom. Jo, jo. Ne, jo, jakoby. Tak kam jdeme teď? Veď mě, hele, potom, šéf. Tady máš ledvinku, tu se vem. Hele, jsem u nemocnice, jo? Místo navíc. Ok. Dává se mi automaticky, nebo se nedává automaticky? Jo, jo, má, měl by si mít na sobě. Okay. Jo, máš ji na sobě. Záchranářská bunda. To se není lepší. To by si mohl vzít, sice je svítivá, ale má víc místa. Tak to už je na tobě, jestli si ji chceš vzít. Počkej, a preferuji víc místa, takže bych si asi dal. Agro, na tebe? Patryku? Jo, to je na mě, to je na mě, no. To jsem já. Jo. Kurva, vole. Ty zvuky tam. Proč jsem slyšel zbíječku, chlapi? Ne, my jsme jenom rozsekali. Já slyšel zbíječku jak v Rastu normálně. Ledvinka, hele. Let's go, tak počkej, tak dáme sem nějaký ty blbůstky. Já se omlouvám, že jsem v tom strašně pomalej, ale ono to strašně moc najednou, jakoby. To bylo úplně stejný, no, takže to asi jedno. Jo, dík. Tak se tady srovnám. Já tě zavřu, aby tě někdo nestřelil. A nemáš nějaký ty ACPčka? Já taky potřebuju. A co to je? To jsou makaroní náboje. Nemáš do broky něco? Ne. A nebo 45 kg třeba. No to já potřebuji taky. Máš taky kolta? Jo. Ježiši. Záchranářská bunda. Je tady Glock. Proč si to nemůžu vzít? Ty jsi byl kde? Co ti je? Jaký máš věci, hej? Jsem... Nevím, někde jsem byl prostě. Aha. Čekaj to, no. Ne, já jsem byl na Airfieldu. Na tom malém trhu. Airfield? To je tady taky. Ano, tady jsem byl. Tři to jsou vlastně tři. Ale tady toho města je takový nic moc, protože tam takový hodně... Takový low budget. No, taky tam lidi hodně chodí, že jo. No, no, jako dobrý to tam není z důvodu, že to je prostě, není to, jakoby... Kámo, to má o hodně víc místa. Ahoj. Ano. Ahoj. Jdem. Tak jdeme. Ale zapamatuj si nás, jak vypadáme, ať víš, když budeš střílet, jo? Takže zelený klobouk a modráta, let's go, jdeme. Police. Počkej, rusky, tyjo, ta záchranářská, ta, okej. Okay. Ale někdo střílí. Jdeme. Jdeme, bude fight. Ten má věci. Ten má věci. Ten má věci. Jakmile je výstřel, jdem po nich. To se docela prozradí, ne? Takhle, tyjo. Jo, to, a co to je za zbraň? Co to je za zbraň? Nějaká sniperka? Asi jo, možná brokovnice. Okej, takže na blízko si dávat pozor, jo? Jo, když tak se držíš jakoby u nás, ale nechoď... Je tam před náma, před náma, před náma. Jo, on je za těma brákama, on je za těma brákama. Já to, no budu třeba tady z těch voka na seno, jako. Já jdu má do něj. Počkej, tak jak si... možná, či? A? Zombík může jít, ty vole, jako... Jo, před náma, před náma, před náma. Tam no, tam, v tom baráku. Vidím je, vidím je, oni jsou na středu. Jsou dva, jak je tam... Na náměstí. Nevím. Hit, dva. Já nikoho nevidím, jo, tamhle. Je unconscious. To jsem já, to jsem já, co má. Je knutej, pojďte na ně. Jsou dva. Jeden utíká. Kde? Dostali, ne, nedostali ho. Hej, tady. Je tamhle. Tady se to je zombík, aha. Tamhle utíká, před náma utíká. Do toho kostela utíká. Tak jdeme dovnitř. Pojďte za mnou. Počkej, ono tady běhá trošku víc lidí. On je vevnitř, jo, teda. A ten noknutej. Mamo. Let's go. Bro, tady nějak moc zombíku, ale... Vole. Musím nás střílet, prostě. Chtěl bych, no. Mamo. Do hajzlu. Pomoc. Učíkej. Pomoz mi. Kde jste, chlapi? Já jsem nokuli. Do mě jdou zombíce.
To mě taky no. Ale zabil jsem toho, co, vás, co na vás zvířil. A jak tě můžu zvednout nebo něco? Jak vás můžu zvednout? On je v kombatu. Jo, já ho vidím, jak se válí na zemi, no. Hej, zkus se schovat do baráku, kašle na ně, schováme se do baráku, oni odejdou. Jo, ale hlavně mě nezabijou, ty vole, dobrý, dobrý, dobrý. Jsi schovaný, hezre? Jo, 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 jo. Hele, do čeho jsi mi dal ty náboje, do čeho jsi mi to dal? Do té pušky, do toho CRK, dali jsme si je docela hezky, jako nebylo to sice profesionální, ale... A jak to můžu nabít, jakoby úplně, tu zbraň? Ty tam máš náboj, koukám. Nemám už, mám tam nulu. Jo, tak jenom drž R-ko. A, ty vole, ze zádu, kurde, ty byl to řík, že utíkej. Žiješ? Snažím se, mě tady bugly. Já ti jdu pomoct. Kolik je tady? Žiješ, Patriko? Jo, jo. Je tady moc, je tady moc. Utíkej. Já nemůžu týc, nemůžu. Run, run! Já jsem tady v tom, já jsem tady zavřenej, vole. Oh, chlapi. Jak jsem to říkal. Kamu, já jsem ho tam knockl toho borce a on se zvedl hrozně rychle, what the fuck. Teď žeru, jo. Já jdu za váma, akorát obhlaž prostě. Obhlaž se, krvácíš, obhlaž se. Jo, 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 jo. Ale trošku... Mám všechno červení, kámo, to jsem ještě nestalo. Mám tam nula nábojů. Jo. Počkej, jak to mám zkombinovat. Jo, takhle. Ok. Chlapi, kde jste? Jak vás můžu... Já žiju. Já jdu těm mrtvolám jdu. Já jsem na, teďka na náměstí tam. Taky jsem na tom... Tady se jim dovální na zemi. Infikovaný. Nebo mě zombie, jo? To jsem já. Hele, Hezera, tady je ten mrtvej cápek, tady, koukej. Okay. Jo. Přeživší. Další zombie, bacha. Jo, zmátíme ho. On mě bych nebouchl nějak tebe nebo něco, dobrý. Dobrý. A ten tvůj teammate je kde, ten náš kolega? Já jsem tady zavřený v obchodě, schovaný. Ale on má, co to je? Deringer, nebo co to je, a jo, Glock. Jo, to je pistole, to se vám. Tak já si to vezmu, protože se bude hodit. Ale ty náboje, co má, ty 357, tak ty jsou do toho, ty si rozbalujem se, jo? Jo. Tady to, a co tady má ještě? To, my jsme Hadr. Štípali, kámo. No tak já mu dal pár ran, ty vole, koutem do hlavy a chcípl hned. Tady měl nějakou majku, let's go, dej to sem. Nemáte hlad? Chceš to? Jídlo nebo? Jo, dal bych si trošku. Počkej, tak jak to mám vyhodit? Takhle. Ty vůňo, no, granát. Pojď sem radši, ať někdo nestřelí. Už jsem to vyhodil. Ne, vyhodil. Jo, už to nemám v inventáři. Jo, mám, počkej, hele, už. Když takhle, tak do ruky a gečkem, ne? Ne, stačí... Jo, tak. A koukej, to něco ukážu, ale to může otevřít. Buď to dám sobě. A nebo můžu nakrmit, počkej. Jo, počkej. Ty nemůžeš krmit, jo. Ale trvá to hrozně dlouho, to je taký zdlouhavý. Jo, no. Co to tady zvoní? To je kostel prostě. Děkuju. Pojď do nějž a já ho zavřu rychle, pojď. Jo. A, nezavřu? Tak ho zabijem, pojď. Zabijeme, ale nebaví. Jo, díku si. Manuš, vezmu. Ahoj, co jsi ty? Zkontrolovat puls? Jo, to jsem já, no. Já jsem úplně úplně zraněný hodně. Káš? Hodně, no. Jaký má puls? Alkoholová vta, to si vezmu. A tady máš ten zásobník do toho CRK. Chlapi, je tady toho fakt hodně, já se fakt omlouvám, ale ty musím... Pořádku. Já tu vodu si vezmu, tu petku teda. Já nevím, jestli tam... Jaký zásobník? To je ode mě. Ten lunch mi, co tam máš, si vem, jo? Kaš? Jsem ti napojit do toho MKčka. Jak to mám zobrazit, chlapi? Jo. Mám ty kráso! Dobře. Co to je? To je nějaká velká mapa, ne? Trošku. Jo, fakt velká, no. Tady je i moře. No, teď mám přístav. Nějak. Let's go. Vezme si někdo ten kulomet, co má ten cápek? Je bez zásobníků. Já mám zásobníky, já mám. Ale ne, to žere jiný zásobníky, tady to znamená. Běží po někom. Pomoc!
Poliko běží. A zavřu tady do plechové boudy. Jo, aha. Další pozor, záda! Poši klid. Pojďte do baráku, pojďte do baráku, Patriku. Teď a to já asi slyšeli. Jo, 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 se jenom přebiju. Už to nejde. Musíš se vyndat zásobník? Vyndej zásobník v zbraně. Počkej, a to se tak dělá jak, prosím tě? Dej tap a v té zbraní máš jakoby dole, to máš... Zásobník. A vytáhni a dej se do inventáře. Počkej, on to nejde, já tam nemám zásobník, aha. Tak to máš jenom jedno ráno, si dáváš náboj do komory. Okej. Okay. Ne, to drž R-ko a to si tam dáš do té komory, když tak. Jo. Takhle. Aha. Tak vždycky je lepší to, až budeš hrát díl, se naučíš, že vlastně je lepší si dát náboj do komory, až pak si tam dát zásobník, že máš ten jeden náboj navíc, víš? Jo, jasně. Okej, okay, tak jdeme. Zbraně se to zasekávají, tak jo. Okej. Okay. Což se mi teď stalo. Ale má lano. Tohle tak asi jdeme za tím kámošem, ne? Co je v té bedně? Jo, jako normálního, jakoby... No. A tak, a dej ždímat, jestli to jde. Počkej, jak ždímat? Jako F-kem nebo čím? Ne, levý, tak to máš asi vlhký jenom, tak je to v pohodě. Okej. Okay. A tohle... Protože když to máš vlhký, tak to můžeš vyždímat, víš? Promáčené, hele, jo, jo, už to vidím. Jo, tak to můžeš ždímat, ne? Let's go! Jo. A hele, pokud to máš zničenou tu věc, tak už si ji pak nemůžeš oblíct, takže na to dávej pozor. Jo, jo, jo. Takže by si vlastně teď do té kauzy přišel, kdyby se to zničený. Jako neměl by si, musel by si najít nový, chápeš? Jinak bys neměl ty věci. A kolikrát to můžu ždímat, nebo to? Dokud to nebude... Ale někdo se možná dojít, no. No. Jo. Počkej, ticho, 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 ticho. Já mám pocit, že tu někdo je? Jo, za náma. Jo, za náma a vpravo někdo. Hezere, koukej na ty druhé dveře, koukej na tady ty dveře, jak mířím. No, no tam koukej, tam koukej. Ah! Ah! Jsem mrtvej. Ne, se nejseš. Temnota. Zahalila moji mysl. To byla nějaká ženská, nebo co to bylo? Patriku? Chlapi, žijete? Já yeah, you're gonna die. Bacha, vole, nelez tam. Ježiš, on mě dojebal. A, žiju. Jsem full dead. Ty vole. Ale jsem na zemi jakože, co mám dělat, chlapi? To se zvedneš za chvíli. Jo, musíš se zvednout tím, mám že se... Nice. Mám brokovnici. V ruce. Teď je mrtvý úplně. Zabijím. Chlapi? Zabili Davida. Kde jste? Ne, já jsem zemřel. Já ho vylutím, bude mít určitě lajky. Tady někdo přebíjí náboje. To já přebím. Běž za ním, jak přebíjí. No já se válím na zemi, takže nevím jako jestli... Čekaj. Jo, jo, aha. Se krčíš, no, co čekám. Asi, a tady někdo mrtvý, to jsi asi ty a... Jsem já, no. A ty jsi ho zabil, jo, teda toho cápka? No, jo, jo, jsem ho zabil, no, to aha, jsem tady já. Okej. Okay. Já jsem dostal brokovnicí přímo do hlavy a měl srp. No. A on měl ty, on měl gumový náboje. A co tady s naším kolegou, co s ním provedem? Já jsem musel dostat zpátky. Jo, ty jsi... Jo, ty jsi úplně mrtvej, aha. Já jsem úplně mrtvej. Počkej, nebude to... Ježišmarja! Co to je? Nejest to, Hedzere, nejest to. Lidský stej! Nejest to. Nejest to, a nedávaj. Tak jim dej pořádně. A oni tebe nemůžou? Ne. Já mám sekiru, nebude to lepší? Bude no, počkej.